Machruju takhle před sebou Američan, Rusák a Bača ze Slovenska a ten Američan říká, my máme u nás tak dlouhý hangár na letadlo, že letadlo s plnýma nádrž to nepřeletí na druhý konec. A Rusák říká, u nás, když vaříme bors, to tak velký chrnec, že polivku míchaj dvě jaderný ponorky. A Bača říká, já mám kamoša, to je tiež Bača, on je zo starého Smokovca. A tomu, keď sa kokot postaví, tak si mu takto 17 havranov posadí. A Američan říká, tak to je nejvíc asi. Tak jako takhle, ten hangár je veliký, ale letadlo to přeletí z obtíže má, jako na rezervu, ale přeletí. To je, teda přeletí. A Rusák říká, u nás to nemýchle dvě jaderné ponorky, ale varecka, ale obrovská varecka. A ten Bača, a já jsem klamal, on nie je zo starého Smokovca, on je z nového Smokovca.